Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Teď přichází ta chvíle, kdy se potřebuji podívat na tuhle knihu. Je to Cyberpunk kniha. Právě vydává krev. Teď někdy vychází, někdy zejtra. Po <tějí> To je hrad v pohodě? Jo, no, proti tomuhle je hodně v pohodě. Chválně. Nahlédni do temné budoucnosti, kde násilí útlak kyberimplantáty jsou jen běžnými nástroji. Jsou doslova ne... Počkat, Nejsou jen běžnými nástroji. Jsou doslova nezbytné k tomu, aby se dostal dopředu. Proskoumej různé čtvrti gengy a historii Night City. Zjistí všechno možné o technologiích zítřka a prostuduj kybernetiku zbraně a vozidla ze hry Cyberpunk 2077. OK. Zvědav. Já si chci jen tak zběžně podívat, co tady schválně budou jako psát. Takže, máme tu několik kapitol. Já vám takhle. Máme tu kolaps, čtvrtá korporátní válka, situace po válce, sjednocení, válka za sjednocení, kovové války, moderní hrozby, technologie zítřka, cyberwarfare, zbraně, vozidla, psychodivize, sítěřství. Night City, Night of Odkaz, Watson, od Westbrook, Centrum města, Heywood centrum Domingo, Pacific, Pacifica, jo. Vertikální průřez společnosti Night City, bohatý a mocní, ohrožená střední třída, stroskotanci, zákona nepořádek, pořádkové jednotky, gengy, nomádi, kyberpunkři, žoldáci na hraně zákona, rozhovor s Rogue. wow. Já chci to historii, můžeme si přečíst aspoň úpadek, přečteme si kolaps. Jo, zní fér ne? Máme tam obrázek. Koukej tam ukážu obrázek. Obrázek. Který se nezaostří nikdy, protože kamera je nahovno. Jak jsem vystoupil, měl let autobusem do mého města až dva dny. I hm. to zní jako něco, co se bude dobře poslouchat z huleny. Hm, všeo, tak dej si bonk nebo něco a já tady já, já ti přečtu kolaps. Ale nemůžeme to číst celý, když to celý, bychom to jako nestihli přečíst samozřejmě. Ty krávo, ten další obrázek je dobrý. Jde, ten vám taky ještě ukážu. Jako, máte ho rozostřený, já vím, jasná. fanedíky díky, pořádku. Kolaps. Takže, Kolaps starých USA byl jednou z nejvýznamnějších událostí 21. století. I kdyby se moderní spojené státy, či nové spojené státy, jak se jim dnes říká, znovu spojily se svobodnými státy, byla by to pořád úplně jiná země než před 50 lety. Známky blížícího se kolapsu jsme mohli pozorovat několik let. První tři korporátní války, které proběhly mezi lety 1990 a 2016, posílily pozici megakorporací do takové míry, že získaly větší autoritu než většina světových vlád a USA nebyly žádnou výjimkou. Úzké vztahy mezi politiky a korporacemi přestaly být považovány za střed zájmů a v obchodním a politickém světě začaly představovat značnou výhodu. Když firmy získaly neomezený přístup k přírodním zdrojům po celém světě, byl i kolaps životního prostředí a klimatická změna nevyhnutelné. Hm, tak to se nestalo. Ty vole, tak jasně, že ne, je to lore cyberpunku, ale myslíš, že tam bude reálná historie? Největší problémy obou Amerik brzy začaly být kyselé deště a prachové bouře způsobené extrémním odlesňováním. Tyto přírodní pohromy doprovázely politické katastrofy. Termonukulární válka na středním východě tuto část světa proměnila v radioaktivní pustinu a způsobila celosvětovou ropnou krizi. Americká vláda se pokusila zachránit sama sebe tím, že skrytě oblivňovala evropské i americké burzy. Ale tato krátkozraká strategie se obrátila proti ní v okamžiku, kdy tato informace unikla na veřejnost. Globální finanční kolaps otřásl ekonomikou téměř každé země na světě a umožnil korporacím ještě více upevnit svoji moc. V USA mezi tím Puč, který vedl Gang 4, koalice vládních agentur, v podstatě ukončil federální demokracii. Řada států se odtrhla a prohlásila se za nezávislé. V této době se také objevili nomádi. Nová americká společenská třída migrantů, kteří hledali vodu, práci a bezpečí před politickým chaosem. Mnohá velká i menší města byla opuštěná. Většina sociologů se shodla na tom, že kolaps byl tou největší katastrofou 21. století. A pak přišla čtvrtá korporátní válka. Uh. nice. To jsem přesně potřeboval nic takového si přečíst, než vyjde ta hra. Přečtem si ještě čtvrtou korporátní válku, nebo vás to nebaví? Při práci. <laughs> Babišův raj, čti. OK. Brácho, tohle je mega, čti dál, OK. Já se napiju A Chci víc Dobře, dobře Dobře, bude víc Co se čte? Lore cyberpunku Z knihy o cyberpunku Kterou vydává nakladatelství krev Vychází tenhle lomeno příští týden Dej mi lore, wow, okej okay. A budeme mít soutěž o tuhle knihu na mém kanálu ve středečním nebo čtvrtečním videu. Tak, v červnu roku 2020, počka, 2022 Militech a Araska usoudili, že na detailech a přesnosti už vůbec nezáleží. A tak konflikt dotáhl, dosáhl třetí fáze, které se říká žhavá válka. A to je jenom nějaký tady, nějakej vý, výpič tady nahoře. <laughs> Takže to asi není úplně to. Čtvrtá korporátní válka začala jako závod mezi dvěma konkurenčními hydrotechnickými agenturami. V koncem roku 2021 soupeřily dvě korporace zabývající se oceánským průzkumem CINO Corporation International Nautical ET Oceanic, Oceanic nevím, Mezinárodní námořní a oceánská korporace a OTEC Ocean Technology and Energy Corporation Oceánská technologická a energetická korporace. O kontrolu nad zbytky třetí korporace jménem IHA, International Han bože, Handels Marine, nějakýhle strašlivý slovo. Mezinárodní námořní obchodní akciová společnost. Okay. Jejich řevnivost byla značná a po brutálním fiskálním boji rychle eskalovaly otevřené nepřátelské střety. Otek si zajistila výhodu tím, že si najala militech, aby chránili její bezpečnostní zájmy. Cino reagovala obdobně a uzavřela smlouvu s Arasakou. No, tak začala čtvrtá korporátní válka, známé také, známá také jako oceánská válka. Jak to už v raných fázích korporátních konfliktů vždy bývá, první útoky se odehrály diskrétně. Došlo k vraždám několika korporátních funkcionářů střední úrovně a bylo ukradeno a zveřejněno několik špinavých informací. Obě strany si nealy nájemné síťaře, aby provedly celé desítky útoků na datové schránky a akcie, což uvrhlo globální ekonomiku v chaos. Tyto události donutily NetWatch zavést dočasné komunikační embargo na Arasaku a militech. Ale pro bezpečnost agentury to byla jen rozcvička. Než se Eurobance se podařilo vyjednat příměří mezi Sino a Otek, skutečný konflikt přešel mezi Militech a Arasaku. Počátkem roku 2022 se rozhořel nový boj mezi bezpečnostními giganty, kterému se dnes říká stínová válka. Ta značí druhou fázi čtvrté globální korporátní války. Konflikt během fáze stínové války byl otevřenější a brutálnější. Žoldáci a bojovníci na hraně zákona pod vlajkami obou bezpečnostních korporací prováděli tajné mise a nájezdy na vojenské a výzkumné komplexy. Přes velmi krvavou povahu konfliktu se ty nejdrsnější bitvy ve skutečnosti odehrávaly na síti, kde proti sobě korporátní a nájemní sítěři vypustili novou generaci ničivých virových programů. Část tohoto kódu byla aktivní ještě dlouho po smrti jeho tvůrce a udělala z obrovských oblastí na síti nenapravitelně temná a nebezpečná místa. V červnu roku 2022 Militech a Arasaka usoudili, že na detailech a přesnosti už vůbec nezáleží a tak konflikt dosáhl třetí fáze, které se říká žhavá válka. Boje mezi dvěma vojenskými korporacemi vyústily v totální válku. Z měst jako Rio de Janeiro nezbylo doslova nic než sutiny a jejich obyvatelstvo bylo zabito. Přežili jen uprchlíci. Globální obchod byl ochromen vojenskými akcemi a rozpadem trhu. Mezinárodní obchodní cesty schytaly obrovský zásah a všude se rozmohlo nekontrolovatelné piráctví. Zatímco fyzický konflikt hořel jasným plamenem, Netwatch se horko těžko snažilo ochránit síť. Která byla oslabena zničením globálních serverů a databank a spustošena tisíci škodlivých virů a softwarových démonů. Síť, jakou jsme znali, pomalu umírala. Země z celého světa nakonec začaly mít korporátního konfliktu plné zuby. Některé vlády z této situace otevřeně vinily militech a arasaku. Ukončili státní podporu korporací nebo rovnou znárodnili jejich majetek. Svobodný stát Jižní Kalifornie obsadili. Bože, Los Angeleské centrály, obou těchto... Los Angeleské, bože, proč to není s velkým? Hádám, že když je to takhle... hmm. Obou těchto firem uh, brzy ho v podobném duchu následoval Texas a některé evropské země. Jako poslední americká centrála Arasaki padly uh, Towers v Night City. Zničila je taktická nukleární zbraň, kterou odpalila skupina neidentifikovaných neidentifikovatelných žoldáků. Podle některých zdrojů se jednalo o tzv. Atlantis Group. Jejíž součástí byly i takové moderní legendy jako Rogue, Morgan Blackhand a Johnny Silverhand. Avšak pro potvrzení účasti této skupiny nebyl dostatek důkazů. Po incidentu v Arasaka Towers už Morgana a Johnnyho nikdy nikdo neviděl a Rogue svou účast na akci opakovaně popřela. Pod tlakem ze strany japonské vlády Arasaka koncem roku 2033 konečně přiznala porážku. Militech z války vyšel jako vítěz, ačkoliv byl téměř stejně ochromen jako jeho konkurent. Wow, nice. Pip, pip, Taká Tak to byla taková ochutnávka, hádám, tedy ze Cyberpunk knihy. Dobrý lore, když si tu knihu vyhraju, vyslechnete si její obsah ve videích. Vůbec jsem se neinspiroval pro jméno vašeho mistra. Jako taky jsem si říkal, když jsem to čet. Takže nevím dělat mý. Víc, mi víc, kdyby víc loru. Kniha s obrázky. Jo, a je to fakt dobrý, je to křídový papír a ty obrázky jsou jako libový. Musím říct. Má někdo odkaz na knihu? Tady je odkaz na knihu. Jestli chcete taky tuto knihu. Je fakt cool. Akorát nesmím zapomenout vám poslat to, co bude zničenější mým čtením. ne, jsem si prdel. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně díky za sledování a čus